Hele, sorry, já ti musím dát permu, ty jsi strašně otravný. Co tady mají dobrýho? What's cracking? 120 Smíchov za 137 tisíc měsíčně. Vypadám jako, že kradu. 92 metrů, 40 tisíc měsíčně. Vypadám, že kradu. Ty vole, Vinohrady. 45 tisíc měsíčně. Vypadám snad, že kradu. Ty to samý. Co ti jebe? Vinohrady, vole. Italská, skvělý. 107 metrů, 60 tisíc měsíčně. Ha! Tak to mě poser. To je která? Vinohradská. To je celá hezký, ale ten starý nábytek nemusím. Ty vole, reálně jakoby... Reálně ten byt, který si jdu pro, který si ty vole teďko dneska jdu prohlídnout, tak je větší než tohle. Asi ještě o 20 metrů. Řekl bych, že teda vypadá asi o něco líp. No ještě, to je hezký. To je jako i staromilský. A je relativně blízko od tadyhle z toho. Jako pár ulic tady, co vidím. Spojený hajzla koupel na Omega Lul. Tak to je normální, akorát to, tohle, to, jako, tohle to si myslím, že je docela normální, když teda jako ten placement není úplně ideálka, ale bych se vsadil, že tady bude 100% ještě druhý záchod samostatný. To vždycky mývají, já to mám tady taky. Jakoby, jakmile máš byt 90 metrů plus, tak už je standard mít jako dva záchody. Já myslím, že si ho chceš koupit TVL. Prostě zatím mě neposloucháš moc, že ne? Skládáte se s Denisem, nebo to bude tvůj byt? Denisan nemá úspory, které by pokryly nějakou jakoukoliv významnou část prostě bytu v Praze. To je čistý jako prostě fakt, to není jako nic z toho, že bych tady chtěl trash-talkovat, protože ty ceny jsou úplně v píči. A takže bys musel vzít hypotéku na svou, jako na svou část toho bytu, což je píčovina při současných procentech, takže to, což to normálně vezmu já, s tím, že samozřejmě, jako znamená, že ten byt je můj, no. Takže kdyby to dopadlo mezi náma jakkoliv tragicky, tak jako ten byt nebudu řešit nějaký, jako to, no. No každopádně 60 tisíc, ty vole, za byt, který je ještě jako o něco menší a je na hodně podobné lokalitě jako ten, co si jdu teďko prohlídnout. To je jako docela dobrá píčovina, no. Takže to musím brát tak, že jsem ušetřil 60 tisíc měsíčně vlastně. Když ho koupíš, tak máš investovaný prachy a ještě máš 60 tisíc měsíčně ušetřeno, tak to je paráda, ne? To jsou schody smrti. Co, tohle? No, nejsou úplně ideální, no. Jde o mentalitu v Praze, chceš být jako vyloženě v centru? Tohle z toho, jako Vinohrady? Tohle z toho? Není centrum. Nebo jako centrum. Centrum jako centrum. Ještě k tomu mimořádně nehospodárný XD. Tohle z toho, to je běžný. To je, tohle to je absolutně běžný u těch bytů, oni čekají na reevaluaci nebo podobně. A ne úplně to. Hele, jako centrum, jako když se bavíme, vole, když se bavíme o novém starém městě, kde to je fakt jako turistický centrum, to je kurevsky otravný. Vinohrady, pičo, já ti říkám, že ty vole, se tady v pohodě projdeš tyhle ty ulice, a mají o víkendech tam, ty vole, bude klid jako prase. Není 100 metrů pro dva lidi zbytečný? Ne, jde o počet místností. Navíc tohle to není to. Navíc já nejdu do 100 metrů, já jdu do 130. Nebo takhle. To je jediná varianta. Pak tam ještě jdeme na... Příští týden máme prohlídku dalšího. Ten má
140 a 40 je terasa ještě, ale to... Václavák pěšky 10 minut, to je centrum, kámo. Dobrý first to, ale já se s tebou nehádám, já ti jenom říkám, že vole, když se ptá člověk, to chceš být fakt takhle v centru, tak ti může myslet dvě věci. Jedna věc je, že nechceš být v tom turistickém centru, kde to je skurvený bordel, nejsou tam normální obchodňáky a podobně. Jo. Ale... Ale pak máš jako prostě to, pak máš to centrum, kde jsi jako, kde jsi doslova za chvilku furt, jak ty říkáš, pele, no pár minut na, na to se dostaneš na Václavák, ale to, ale už to není jako, že tam budou srát prostě turisti konstantně. Přijde mi to zbytečně velký, ale chápu tvoje postavení. No spíš potřeby, ale OK. Musíš brát v potaz, že jedna celá místnost, třeba 20-25, jako taky jenom na jako pracoviště. Já mám pracoviště a domov v jedné místnosti, jako v jednom tom, že jo. To se radši koukni na Holešovice, nebo Davice, nebo Letnou. Prostu se, ty vole... Hele, sorry, já ti musím dát permu, to jsi strašně otravný. Já, nejhorší je, že ty to jako ne, ne, že bys to úmyslně trolil, ty prostě jenom píšeš strašný. Lidem, který reálně jako opravdu o ně nestojí, jo. Já ti to říkám už po 50. Já ti to fakt říkám už po 50. Pařížská, let's go! 90 tisíc měsíčně. Co třeba hostivář, je tu hezky a klídek. Hele, jakoby... Ty vole, ty plány byly různý. Tak jakoby jeden plán bylo to, že jo. Jeden plán bylo samozřejmě, že hele, může to být kdekoliv, ať to není tak drahý zbytečně. Hlavně, ať to je prostě blízko jakoby stanice metra. Hlavně, ať se nemusí prostě dojíždět jako z Liberce, že jo. Nicméně, když jsem jako říkal, hele ty vole, když už tam jako mám jít prostě, já se kurva nebudu prostě, já se nebudu stěhovat do nějaký levný budgetový verze, někde na kraji, když nemusím. A to za prvý. Se nebudu stěhovat do nějaký jako levný budgetový, nebo levný. Levný na Prahu. Budgetový verze, když nemusím. A hlavně se mi nechce jako to si nějak jako asi snižovat nějaký jako svoje... No nechce se mi prostě jít do nějakého extra jako menšího, než mám tady. Prostě jsi do Prahy, nebyl jsem tu od začátku, protože v Praze je blaze. Píčo, ty Vinohrady studie, ty dostávají bídu. 95 metrů, 65 tisíc měsíčně, úžasný. A to je přímo s výhledem na Jiřák, ne? Jo. No a ty vole, tak to je přímo na, to je přímo na Jiřáku, no. Takže si nemůžeš vyzkoušet lokality v Praze, vždycky na chvilku někde si to otestovat. Můžeš říkat tomu nájem. No dobře, ale 99% času trávíš doma, takže není jedno, v které části Praze býváš. No, to si jako myslíš ty, no. Je bohatý, proč si bys nekoupí četující poprvé, však to dělám. Mezonet ve Strašnicích. Kdyby se někdo pro vás stěhoval do Prahy, to je hrozný město. Na to je dobrý takový ten citát z toho traileru na ten Cyberpunk, jak ho reviewnuli na E3. Obrovská kriminalita,
neuvěřitelné množství chudáků, lidí s depresema. Ale i tak tam všichni chtějí bydlet. It's a city of dreams. And I'm a big dreamer. Český Vegas. Praha nemůže být Český Vegas, protože Vegas není jakoby... Vegas není jako hlavní záležitost. Já myslím, že pro streamera jako Agrail se jednou kde bydlíš, ne? Jo, já s tebou souhlasím, jakoby to vlastně je úplně irrelevantní. Můžeš klidně vlastně jako ty vole streamovat jako z 1+ KKčka v Mostě. Nijak se to jako nepodepíše na kvalitě těch streamů, mentálním stavu. Vlastně jakoby musíš oddělit ty streamery a jejich práci od kompletně jakýhokoliv života. Ty streameři nejsou lidský bytosti. Oni nemají jako prostě nějaký vyžití. Oni nemají emoce. Oni nemají jako prostě potřeby. Jo? Tam je důležité, že tam je místnost a důležité, že tam je internet. Jo? Tam prostě může být kdekoliv. Fungovalo to třeba úplně božsky, ty vole, jako když jsem se přestěhoval do Ústí. A v momentu, kdy jsem tam potom byl jako solo. Právě 5 malá strana, 55 000. Let's go. Všechno ale myslel polohu bytu a nie, aký to je byt. Jakože byt v Mostě je typ bytu a ne poloha. Proč se mě snažíš vysvětlovat to, co jsem jakoby jako očividně pochopil jako líp než ty? To je na mě moc bílý a tohle stojí právě jak tool art, takže jsem v pohodě. Ty se zase stěhuješ. Tak ani neřekl zase, jako byl jsem tady 2 roky. Kurc se s tomu bránil, ty už je to na seznamu. Čemu? Nebo jako co na seznamu? A jest to hezký, to je mega hezký, 55 000 hodně. Bydlení v Praze? Jo, jako já, kdyby to bylo jako to, hele, jako prostě ultimátně já jako solo bych tam nešel do té Prahy. Je to jako solo, solo mě to neláká. Kolikže vydělává mě za měsíc, bude na to vůbec mít? Defité. Hledal si byt v úplně nově stavených barácích? Jo, jo, jo. Koukal jsem i na nabídku bytů, co jsou třeba tyvole Žižkovský nákladní nádraží, jak tam je celý ten projekt, který bude dostavený někde v létě 2024, myslím. Žižkovský nákladové nádraží. Jak se to tam jmenuje, ty vole? Central Group, rezidence. Rezidence je parková čtvrť. Má být někde 2024, myslím. To by to mělo být dokončený někde příští rok v létě, no. S tím, že jakoby, jo, jasně, taky jsem na to jako koukal, no. Na ty možnosti, jaký tam jsou. Tam to máš... 3+ KKčko začíná na 12 milionech, já bych šel spíš 4+ KK, takže to je 17+, no. Ono jako je hodně věcí, tam to roste všude, ty vole, ty developerský, prostě celý tyhle ty parkový čtvrti, který mají soukromí, jistě opravdu jako parky, nelezou ti tam bezděláci, máš tam recepce a tohle to handový bydlení, ty vole, to tam jako furt jako je, no. Tam furt jako je. Největší scam jsou parkovací místa, který si může koupit kdokoliv, ani tam nepotřebuje byt, to je dobrá sračka, no, pokud to jako mají tyhle, ty rezidence. Já mám definitivně lepší, když to je jako to, když to je připnutý na určitý počet jako parkovacích míst, vždycky max jako to. Kup si baráka, udělej rekonstrukci. Dobrý speed, ale já si úplně nepamatuju, že bych se tě ptal na tvůj skurvený názor. Jo.
Kor, když jako ty vole, asi jako nebudu kupovat, rekonstruovat barák v Praze. Ve stěnách můžou být hippíci. Ve stěnách můžou být vždycky hippíci. Ale naštěstí já znám ty vole deratizátora hippíků. Troja s bazénem, jo, ty vole, 105 Vinohrady, pouze za 29 tisíc, let's go. Takových rezidencí mi přijde, že v Praze už nebydlí žádnej český mluvící. Tak jako to záleží, no. Jako v Londýně taky už dávno nejsou jenom Londýňani, prostě klasický, typický Britové. To docela jde, ty peníze. Je Přemyslovská, to je furt dobrý. Bych řekl, že to je tak ve všech hlavních městech, ve všech asi ne, ale... Prime je vyhazov peněz. Přesně. Si koupíš něco a máš to jenom na jeden měsíc, to bych nikdy neudělal. Si jdu odhlásit na Netflix asi všechny ty filmy a hudbu koupím separátně. Co ti jebe, proč tohle to stojí 114 tisíc, kurva. Úžasný. To je reálně jako, no, kus od míráku, super. Hail to the king. Je, to je hezký a všechno, ale ty vole, reálně jako, je to je tohle. Ono. To je jako, to je jako, to je rezidence, no. To je dobrá píčovina, každopádně. Jakoby 114 tisíc ty vole, to jako teda fakt nechápu, jako kdo bys tam dával reálně. Už je fakt jako, to už je pro takovou klientelu, která by to řešila spíš na nákup nebo na hypotéku, ty vole. Římská. Koukám na nájmy. A sorry, ty mám někde uložený to. Sorry, mb. Pojďme se podívat rovnou na ty, na nákupy. Okay. Tak, co je tady dobrého? Sokolská, Nové Město, 19 milionů. Já chci nějaký video. Máte rádi podkrovní mezonetové byty? Ne. Nebo hledáte zajímavou investiční příležitost?
Ty vole, jako jestli to nestřelím za 100 000 měsíčně, tak asi ne. Pak se pojďme společně podívat na tento dvoupatrový byt o velikosti 102 metrů čtverečních. Že se jedná o neobyčejnou nemovitost, zjistíte už při vstupu do samotného domu. Pojďme se ale podívat na to nejpodstatnější. Srdcem tohoto bytu je velkorysý obývací... To je sám malej obývák, ty vole. Takže mám větší definitivně. ...pokoj s kuchyňským koutem, velkoformátovým střešním oknem a dechberoucím výhledem na starou Prahu. That's what she said. Neříkej mi, že tady má vyskládaný CDčka, to bych byl zhnusený. Tady mají být vinily v takovýhle cenový kategorii. To ví kurva každej, ne? V prvním podlaží bytu naleznete rovněž koupelnu se sprchovým koutem a prostornou ložnici. Schodištěm z obývacího pokoje se přesouváme do druhého patra tohoto bytu, kde je k vidění světlá hala s šatnou, druhá, opravdu velká koupelna s vanou a s možností dalšího rozšíření. Dále ložnice, případně dětský pokoj či pokoj pro hosty. Kuchyň v obýváku stejnak považuji za nouzy, tak pro 1+1 KK. OK. Teda v tom případě, ty vole, jako budeš mít hodně jako práce, ty vole, hledat jako byt, který je třeba jako těch 100+ metrů, kde to jako není propojený, protože reálně jako by opravdu, ty vole, většinou, fakt jako opravdu, ty vole, jako skoro už jako standard fakticky těch velkých prostorných bytů je fakt, že máš propoje, skoro všechny mají propojený kuchyňský kout s obývákem a mají ho prostě 30 nebo i víc metrů čtverečních. Mám to i tady. Vždycky. V neposlední řadě na vás čeká krásná moderně krása, se to tak dělá, orientovaná skoro do klidného vnitrobloku. Pokud byste měli strach z vysokých teplot, tak nemusíte. Ve všech místech... Ty vole, to je hezká malá terasa. Klimatizace. Chilling. Využijte této jedinečné nabídky v centru města. Vhodné jak k bydlení, tak pro krátkodobé pronájmy. Moc hezký, ale drahý, ale to je, protože to je nový město. Na podlahovou plochu je to drahý, tím, že to ještě mají skosený stropy, teda piču. Smíchov za 40 milionů? Nenech se vysmát. Nezájem. Ty pičo, Vítavr, tady radši není cena, vole, ve Vítavru. To jsou novostavby, to ještě nestojí. Tady jsou loftíky, ne? A je snadný loft. Ale vysoký strop to je definitivně. Na piču, že to máš to. To je problém těch klasických. To je ten problém těch klasických jako těch mezonetů, že mají hrozně moc otevřený prostor. Takže si tam blbě potom jako to odděluje ty vole ta místnost. Ve kterých chceš makat, pak chceš ještě separátní, ve který spíš, a pak druhou separátní, ve který spíš. Navíc tady je z něj extrémně mrdá na tomhle tom, že to je v prvním patře, takže tady je to prostorný ty vole v okno, který tam máš na celý obývák, tak tam prostě ty vole jsou opačného baráku, těm jako má vidí každý, že jo. To musíš mít buď zatažený, nebo jako, nevím, zase to nemám rád, jako to, no. Tu čumendu nesnáším. A kdybyste si pořídili třeba kočku, jak se bude permanentně mlátit o to sklo,
tak to jako si myslím, jako můžu říct, že si jako tak na 100% nehrozí. A skvělý jsou hezký. To je ale v Praze skoro všude sám lidi čumějí do oken. Tak logicky, jako, protože potřebuješ mít jako ty vole hodně jako nemovitostí na malým prostoru. Každopádně je rozdíl mezi tím, když si vidíte prostě to, když si vidíte jako z oken do oken, versus když prostě ty vole jsi v prvním patře, vidíš, jako máš celý prosklený obývák do ulice a ještě tam jako vidí všichni jako z vrchu, že to máš jako opravdu jako hodně prostě to prosvícený, chápeš mě? Pa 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 pa. $146 million za 110. Jsi někdo ještě s takovýmhle fontem hnusným zeleným písmem? Se někdo předsvak, ne? To je za 14, tady se někdo předsvak v nule. Protože ty vole, podívej se, jak hnusný je tady písmo, i ten nákres, co to kurva je, ty vole. Pěkná píčovina. To je regulérně to. To nedává absolutně žádný smysl. Jadadadá. 25 milionů Vinohrady? No, I don't think so. Praha, jedna nové město, 140 jenom za 18 milionů. Holy shit. Hledáte krásný prostorný byt v centru Prahy 1? Jeden takový bychom tu pro vás měli. Ale pojďme se na něj podívat. Jedná se o mezonetový byt o dispozici 4+ KK s plochou 141 metrů čtverečních se třemi koupelnami. Prostorný obývací pokoj ve spodním podlaží je o velikosti 42 metrů čtverečních s plně vybaveným kuchyňským koutem. Dále na tomto podlaží je také ložnice s vlastní koupelnou. Moderní kuchyňská linka je vybavena vestavěnými spotřebiči AEG. V horním podlaží se nachází dva prosvětlené podkrovní pokoje, kde každý má vlastní koupelnu s vlastním WC. To je tady ten sloup, ty vole, s tady s tou 15 cm, ty vole, prostě takovou dírečkou. Pro komfortní klima je v obýváku, ložnici i obou horních pokojích nainstalována klimatizace. Byt tak díky koupelnám s WC ke každému pokoji i samostatnému WC na chodbě oplývá komfortem a soukromím pro každého člena domácnosti i návštěvu. Byt prošel kompletní rekonstrukcí, včetně dřevěných parket. Tento byt se nachází v městské části Praha 1, Nové Město, a je tedy plně obklopen občanskou vybaveností a dopravní dostupností. Parkovací místo je možné získat v protějších podzemních garážích. To je hodně zkusený, jo, ty stropy. Nemovitosti. Plus je to blbě prosvětlený těma oknama. To je docela temné. To je zašívárna celkem slušná, no. Každopádně ta cena tomu odpovídá. Černáček, kámo, Černáček, 130, ty vole, metrů za 13 míčů, let's go. To je úplně na kraji, ne? No jistě, vole. To bych bydlel někde vedle Franty Fuky, vole.
Ten narrator je sekundy před rozpadem. Sekundy před rozpadem jsou lidi, co listují skrz Tyless ty vole reality. A neberou oba dva 100k měsíčně. Mě poser, to je super, že jsem viděl vyloženě ty vole, jenom prostě jenom v té sekundy před rozpadem jsou lidi, kteří teď refinancují hypotéky. No. Para pa tu. Já si dělám jenom na videa. Holešovice, ty ule, 103 metrů pod 10 milionů, hezký. To jsi pod 100 tisíc, ty vole, to jsi pod 100 tisíc za metr čtvereční v Praze, hezký. To jak by to mohlo vypadat versus jak to vypadá teď, že? Ty podlahy jsou v prdeli pěkně. Dveře ty vole jsou na mě jako definitivně staromódní, okna jaký nevypadají úplně ideálně. Počkej si na venkovní foto, ty otázky jsou nějaké. No tak tohle je ale strašný, ty podlahy. Co to kurva je? Ty vole, to je zralý na kompletní rekonstrukci, no. Tebe plíseň v tom sprchovém koutě 100%. Ty vole, tyhle ty dveře, no tak to je jako, tak to je, wow. Jestli je top 10 ty vole tier list nejvíc nevkusných dveří, tak tyhle ty jsou krásný. Jsou taky jako dveře do polstrovaný cely. A to není zase tak hrozný ten exteriér. Klasický sklep. Máš i posprejovaný dveře, ty vole. Takže tady máš jako hlavičku nějakého známého velkého Čecha, ale máš to zrovna i posprejovaný, to se krásně, to se vyplatí vyfotit, no. No, tak jako hele, ty vole, za 8-8 koupíš a ten zbylých 1,2 míče do 10 milionů, tak to dáš do rekonstrukce, pravděpodobně víc, no. Tu se víc vyplatí ten barák zapálit, no, co určitě ne. A hezky, jak tady mají jako první, ty pěkný fotky, že jo. Tak jak by to mohlo vypadat. Praha 9, Čakovice. Či, Karlín, jaký mega pěkný, ty vole. Daddy. Ty pičo. On, to je vizualizace, no, to ještě nestojí. To je, jak to je tady, jest to? Jo, to je ten Karlín, ale psáno Lean. Tam mají víc těch věcí, no. Společná prádelna. Na tom teďko makají. To nevím, kdy má datum dokončení. To je novostavba, no. Karlín je Karlín, to je jako jejich slovo, jako jejich slogan. Plánovaný je dokončení na zimu 2022. Tak to nevyšlo. Ty. Jaký jsou volný? Jeden za 16. Rezervace. Holy shit, ještě je volnej za 16 milionů. A to je ten, který, na který koukám, ne? Jo. Paráda, karta bytu a můžeš si ji aj stáhnout.
To je všechno ono. Ty vole, tohle je ten smíchovský ten loft ve stylu New Yorku, jak je zrovna i v tom samém baráku jsou ještě další dva lofty a každý je v jiném stylu a jeden je, myslím, v Art Deco Bioshock stylu. Myslím, že to je ono. Jste ten New Yorkský, má ty cihlový, ten cihlový touch. Pa, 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 pa. To je cozy, to je hezký, jako, to je pěkný a všechno tohle z toho. Každopádně ten průser, to je, na ten byt jsem taky koukal, ten průser samozřejmě tadyhle z toho je, že když se, jakoby, když se pak podíváš na ten půdorys, tak tam prostě jakoby mít uzavřený studio a dvě ložnice je většinou jako voser hroznej, právě kvůli jako prostě těm velkým schodům, no, který tam jako prostě pojej bez jakéhokoliv oddělení ten obývák, no. Jsou ty lofty a ty mezonety, ty to mají vždycky problematický. Co máš vlastně, tady slyšíš až do obýváku a slyšíš i nahoru vlastně po těch schodech do toho prvního patra, že jo, až tam teprve máš jako nějaký dveře a teď jako nahoře bys potřeboval tři samostatný jako vlastně pokoje, který ještě budou dostatečně velký, takže jako tam to je průser, no. Dá se to najít, ale musíš potom mít třeba do 4 plus KKčka, což je na píču. Každopádně hezký, no. Myslím, že má ještě i ten druhý, no. Má ještě ten druhý to. Art Deco. Jaký jsi stanovil max budget na nákup? Záleží. Jeden byt, který se nám fakt líbí, který je za 20 milionů, ale na 8 milionů z toho je hypotéka, která je do roku 2026 zafixovaná na 2% úrok a je možnost ji převzít bez jakýchkoliv jako to vojebů. Což znamená, že bych platil jenom 12 a 8 míčů bych prostě jednoduše jako to splácel. S tím, že tam jako je můžu splatit až do roku 2026 a ještě na tom vydělám, protože tam jenom blbej 2% úrok v době takovýhle inflace a takovýhle úroků. Takže to prostě to tam potom jako to je dobrý čistě v keši, nevím, tak do 17 milionů. Ono záleží, buď prostě ten byt budu chtít na nastěhování jako na jaro, a nebo v případě, že jako tam nic nebude, nebo nás nic neoslní, nebo se na to prostě vymrdáme, tak to budu řešit až jako prostě nástěhování na podzim, kdy samozřejmě logicky už budu mít za tadyhle ten rok o dost víc peněz, že jo. Nějaký extra toho tam hozený. To je otázka. S tím, že samozřejmě taky jako já si myslím, že v první půlce 2023 ještě jako ty ceny buď jako budou stejný, nebo půjdou ještě o něco níž, protože ty hypotéky jsou furt v prdeli. A minimálně ještě v prosinci se zvyšovaly úrokový sazby, že jo, aspoň v Americe a tohle, takže to. Nechcel by si radšej dom v centru Prahy? Skvělý, dobrý nápad, děkuju ti. Za chvíli stáváš? To ne. Bitcoin bude určitě na 100k, já to nekupuju skript, takže v pohodě. Tak na to nemusím spolíhat. Nebránil bych se tomu, ale... Ty vole, zase výhled přímo na jeřák. Hail to the king, baby. A tady není cenovka. Byt v Liberci poje pryč, a on nechci prodávat, a nemám důvod ho prodávat. Za prvý, teďko ty ceny nejsou tak dobrý, jako byly ještě před rokem. Takže spíš jako bych potřeboval to, potřeboval. Ideálka by bylo jako normálně ho nechat v portfoliu a samozřejmě pasivní příjem, takže někoho tady za 20-22 tisíc pronajímat tady. Vhodnému muži, páru, ženě. Strašnice, tu vůbec nevím, kde je, ty vole, pojďme se podívat. A ty si čítaš Forbes, tak na to máme ještě trošku času, nie? To mě poser, vole. Si představuješ, že já bych schválně šel na prohlídku tohohle bytu.
ale dones bych jim já, ty vole, ten Forbes, ve kterým jsem, chápeš? Ale ne, dívám se do časopisu na ten krásný velký byt ve Strašnici, jak se jí tolik líbil. Ten pěkný obývací pokoj s těmi velkými oknami. No a na ten byt, teďkom právě jdeme podívat. Dobrý, když se ti z více nájmu zaplatí ta hypotéka. Jo, jasný, samozřejmě, tak jako to jako by já nemusím dostat nějak extra řešit, ale samozřejmě jako optimální situace, kdybych třeba za ten byt za 20 milionů, kde je 8 milionů hypotéka do roku 2026 2% fixací, tak bych jako v době, kdy jsem na stěhu, tak bych už tady jestem pronajímal a celý ten pronájem, co bych získal z tady jestem libereckýho, bych rovnou jako cpal na zaplacení zbytku toho bytu do roku, do toho 2026, protože to prostě rovnou jako reinvestuješ, jo. Hypotéka jde splatit rovnou, samozřejmě, Xavere, ale proč bych to do prdele dělal? Jakoby v tu chvíli, to samozřejmě, že jde, to tam je taky, to tam je v pohodě, to tam je při možnosti, tady je to převzetí. A proč bych to dělal, když je do roku 2026 2% úrokem? To jako v tu chvíli to splatit jako dřív je jako jenom pro klid duše a to je asi jak všechno, jinak to je jako reálně spíš jako neekonomický rozhodnutí. Ročně můžeš splatit snad jenom 20%? Ne, to není pravda, tam záleží u jaký hypotéky, ale to normálně jakoby předčasný splacení už normálně jako funguje. Cena bytu už půjde jenom dolů a v následujících měsících, ale lepší to následujících pár let nebude. No, teď říkám, jako, že si myslím, že jako ještě jako v těch krajských městech a v té Praze, si myslím, že tak do toho léta 2023, pak jako ty vole, se to prostě podle mě už jako bude obracet, no, ta inflace jako celkově a to, ty sračky, které tady byly, ale ty vole, těžko se takhle věští, ale jako reálně prostě budou muset jako to, budou muset začít povolovat ty úrokové sazby. To je pěkně trapná televize. To bych vyhodil hnedka do tam 2 metrů. Dobrá, má to ještě nějaký jako jinačí ty ve místnosti než ten obývák, nebo jako jak dlouho tady hajbuju? Jak se ti líbil tenhle byt ve skutečnosti? Tak v skutečnosti ještě krajší než na fotkách. Tak reálné info. Proč tam ty vole takhle skriptějí jako to, co říkají? Takovou jako organickou konverzaci, když je jasný, ty vole, že oba dva to jako prodávají, ty vole. Tak nechápu, to je jak ty vole Ubisoft skriptovaný gameplay, že se baví herci, co dělají, že jsou kamarádi. Ty píčo, Praha 1 Vinohrady, čum, vole, to je úvodní fotka za všechny prachy. Schizomakléřka přečítala prázdný kolébce. Jenže víš, jak ty potřebuješ hodně specifický dispozice a požadavky, podle mě by bylo lepší najít byt před rekonstrukcí a udělat to přesně podle toho, co s Denisou potřebujete. Jo, jako možná no, ale ty vole, ta věc je taková, že já se jako s tou rekonstrukcí srát nebudu. Já na to prostě a jednoduše jako tu energii nemám a nesere mě to natolik, abych to jako
nepovažuju to za tolik nutný. Vyměnit nábytek, vyřešit dekorace, tohle to všechno, jo, v pohodě. Ale jinak vlastně jde jako hlavně o tu moji pracovní místnost, a.k.a. o tu stream místnost. To se zvládne udělat jako ne v jakýmkoliv bytu, ale ve skoro jakýmkoliv bytu. Samozřejmě jsou na to nějaký lepší nebo horší. A no zbytek jako prostě, tak to už je pak jako Denisa, že jo. Veď máš na to lidi či na rekonstrukciu. Ty vole, já ale nemluvím o tom, že já si budu pokládat sám každou jednu podlahu. Já mluvím kurva o tom, že ty to musíš logicky jako prostě ty vole zařídit. Ty musíš vybrat každou jednu píčovinu. Ty musíš vybrat každou prostě nabídku. Ty musíš ty lidi tam dohnat. Ty musíš ty lidi tam mít, ty musíš kontrolovat, ty musíš vyplatit, ty musíš... Každodenní život je série rozhodnutí. Jo, ty prostě děláš rozhodnutí a existuje něco jako ty vole, jako už potom jako rozhodovací únava, že už regulérně ke konci dne děláš mnohem horší, hůř prostě jako ne tak kvalitní rozhodnutí, protože už si prostě a jednoduše rozhodoval o spoustě věcí a od toho, jaký zasraný toaleťák si koupíš, ty ve v obchoďáku, až jako po to, jakou podlahu si prostě položíš. No. A já si jako nebudu na sebe brát rekonstrukci, já to prostě nemám o to zájem. Jo, nemám o to zájem a nepotřebuju to celý manažovat a tohle z toho. Kdyby Denisa řekla, hele, chci nějaký byt před rekonstrukcí a já celou tu rekonstrukci zařídím a tohle z toho a přinesu ti vole ceník a tohle z toho, prostě to, nebudu s tím mít problém. Nebudu s tím mít problém, každopádně seš liny na to rekonstrukci. Jo, jasný, ale hlavně jakoby je to neefektivní, protože bych ještě rok byl tady v Liberci, když už kurva můžu streamovat jako v Praze, chápeš mě? Jo, prostě. Jsou na to firmy, Denisi se akorát budou doptávat. No to jo, ale to jo, jasně, ale to furt nemění nic na tom, že musíš ty jako dělat furt ty rozhodnutí, protože oni se ti budou ptát logicky, budou ti pokládat otázky, na které musíš odpovědět. Že furt jako potřebuješ něco udělat. Takže to, takže jako, takže hej. No a dělat si to své pomocí jako je neskutečný voser. To znám od mámy, která rekonstruuje barák od té doby, co jsem jího ty vole vlekl, co jsem jího sehnal. A to je jako ty vole, a ten barák má 4 roky snad, ne ty vole. To je hodně holý. To je schodiště, ty píčo. Spirálový schodiště, OK, tak ty vole, to je tool reference, tenhle byt přidávám na seznam. Aha, tak by to mohlo vypadat, když si s tím dáš tu práci. Vypadá jak ten byt z filmu Vejška, typický vinohradský. Ty stromové podlahy, jako ty máš vysoký stropy a ty velký průchozí dveře, co mají ty dvoukřídlový, no. Běžný tohle to. Tohle to jako by dobrá cena na ty vinohrady a samozřejmě na to, že tohle to ty vole, tohle to je prostě, tohle to je Václavák, jako. Že jo, ty až Václavák hnedka, to je fakt z druhé strany prostě Národního muzea. Teď budeš mít hluk jako prase.
Tak budeš mít jako hluk jako prase, na druhou stranu jako můžeš brát koks, no hnedka, viď. Ty chceš být blízko zdroje pika, viď. Pika, tady? Ty hodí do prdele, vole. Pražáci a piko, vole. To ty vole, hele, jako to zase to musíš nechat tady ten biznis, ty ve těm krajským městům, že jo, taky z něčeho žijou. Nebo je problém v tom, že to bude v památkové oblasti, co se týká následných úprav? Jo, tohle je třeba... Tom má, myslím, byt na Praze 1, teď nevím, kde přesně, ale Tom je nový nebo starý město a jo, tam jako opravdu, tam tě fakt jako budou buzerovat s tímhle s tím. To opravdu jako ty vole, jo, máš být jako v úplným jako turistickým centru, ale ty píčo, tam si jako ani nevyměníš v okna bez povolení. Tam nesmí být plastový. Tom třeba jako Tom, pokud vím, ve svém bytě, nemůže mít plastový okna. Tam to prostě nemůžeš udělat. Cti tam jsou, tam ukáže to být otravný, no. To nechceš, no. To ty vinohrady už jako nemají třeba, no, což to je nice. Tak kdo by chtěl dobrovolně plastový okna? Ty vole, já nevím, asi jako všichni lidi, kteří chtějí kurva fix jako mít ty relativně levnou a samozřejmě spolehlivou a elegantní a ještě k tomu ty jako teplodržící metodu. Krč. Právě 500 důlky, 142 metrů za 14 míčů, to je dobrý, tohle ukáž. Dobrý den, víte, že se v Praze nachází hora Machu Picchu? To není moc dobrý úvod. Zrovna na ní stojíme a za mnou se nachází metro Lužiny. A najdete tu i skvělá místa k relaxaci, jako například Centrální park a dva rybníky a tenisové centrum. Pro děti je tu také využití. V okolí je spousta školek a základních škol. Ideální místo pro rodinné bydlení. A proto tu pro vás máme... Co ti jebe? To má vždycky takový... to má takhle nalepený na boku té hlavní budovy, tak mi to připomíná, jak je Weasleyovic barák. Si vždycky říkám, pičo ty vole, jak to tam může vlastně jako držet? Připravený byt 4KK s balkónem, dvěma garážovými místy a... Dobrý místo, ale je tam hodně cizinců. Jako v Praze. A pojďme se na něj podívat. Lužiny jsou v pohodě a to je 30 minut do centra, jo, to určitě. Tak jako proto to stojí, kolik to stojí, že to jsou jako to okrajovější už části. Výhledem, tak nám neváhejte zavolat. Bling! Na jak velký, že se jdeš podívat byt. Jeden má, ten mi víc, který jako to, na dva máme domluvený prohlídku, nebo na tři, a jaký ještě máme jako v merku. Jeden je 95 metrů, druhý je na Vinohradech nějakých 130 nebo něco takového. A ten nejdražší, ten, co má ještě tu hypotéku na sobě, tak ten má, ty vole, ten má 140 plus 40 terasů, nebo 35, nebo něco takovýho. Praha jedna malá strana, tady někde, tady doslova tohle je podle mě tomu vbyt, reálně je tady listnutý prostě. Vítejte na malé straně, v historickém srdci Prahy. A jdeš ještě ty, jdeš jenom ty s Denisou, nebo ještě někdo? Co? Jsme jen 100 metrů pod Karlova mostu, přesto na klidné místě, bez davu turistů.
Beru mámu ještě sebou a Melichara. Tento novorenesanční dům, který je dominantou náměstí, prošel nedávno zdařilou rekonstrukcí. Na prodej je zde výjimečný byt 4+1, který na rekonstrukci podle vašich představ teprve čeká. Byt má nadstandardně vysoké stropy a všechny místnosti jsou orientované na slunné strany. Co vás pak nadchne, je obrovský obrovský. Ano, takže není rekonstruovaný. Tak to určitě bude radost dělat tu rekonstrukci, ty vole, takhle v historickém centru. Kruhovým arkýře. Z něho se můžete kochat. Ty píču, vole, já ti říkám, vole, tady tě ty památkáři kurva sežerou, ty vole, se posereš. Na Malostranské věže Karlova mostu. K obytné ploše 108 metrů čtverečních je k dispozici také sklep o rozloze dalších 12 metrů. V těsné blízkosti se nachází Bojanovy sady. Nejstarší zahradní park v Praze. A zastávka tramvaje je 3 minuty chůze. Zaujala vás tato nabídka? Tak na nic nečekejte. Zavolejte mi a domluvte. Nezaujala, není to rekonstruovaný, vole, se z toho posereš. Proto jsou všechny fotky, vole, ty exteriéry a pak jenom grafický náhledy, že jo. Pradáš, vole, to jste jediný decentní a i tak, ty vole, jako... To nevypadá úplně pro authentic. Tu. Řeporie, ty piču, no jo. Břevnov, kde je kurva Břevnov? Praha byla jasná volba z pohledu, že ti to třeba pomůže skrz práci? Ne. Takhle jsem to jako neviděl, já, ačkoliv ano, Praha mě jako ano, může ulehčit práci, co se týče jako spoluprací, nějakých reklamních věcí a řešení prostě no věcí, jako věcí, které jsou jako mimo jako klasický jako streamování to, tak jako to, ale nejsou to dostateční důvody na to, abych se tam jako já přesunul, já to prostě jako to. Z Prahu já mám složitý vztah skrze ty roky. Tohle je nice, ale to není metro. Dělal jsi někdy video nebo stream svýho bydlení? Ne. Nikdy. Nikdy nedělal tour ani jednoho bytu, ve kterém jsem byl. Já to nemám rád. Hele, podívej se. Víta Vrbit za 52 milionů. Reprezentativní sluný byt. Tady by měly být nový Mad Monk kancly, ty vole, si myslím. A to pičnu Michalovi. Nejdyž asi radši ne. Vzpomeň pokecáte o filmech. Ve Vítavru bydlí Pomono, to je pravda. Určitě nás pozve na kafe někdy. 200-metrový loft jenom za 17 míčů v Libni. Ukáž. Jsme u O2 Areny, u stanice metra Českomoravská a nabízíme tady luxusní loftový byt. OK, poslouchám, to se mi líbí. To může jít na koncert pokaždý. To je sajský. Patří novostavby z roku 2016. To je v pohodě. Jak bývací pokoj. S dechberoucí výškou stropu přes 5 metrů. Je hodně pěkný. Normálně nemám rád, když jsou vidět ty trámy v těch bytech.
Tady to ale je hodně vkusně zapracovaný, barevněji jako do toho nábytku i těch samotných dekorací, i těch podlah. Je tu moderní kuchyně s vestavnými spotřebiči, kde se elegantně schovala pračka a sušička. Na Českomoravský nechceš bydle? No, jak to jste netka vedle u tu arény. Dále je tu pokoj pro hosty, který poslouží i jako pracovna. A když vystoupáte po schodech nahoru, vaše nová oáza soukromí. Nádherná a útulná ložnice. Co tam dělá ta kočka? Navíc, přímo z obýváku se dostanete na soukromou terasu na vrcholu města. Aha. 58 metrů čtverečních venkovního prostoru. Jo, 58 metrů je jenom terasa, tak to vysvětluje tu cenu, no. To ti ukousne jako hodně. Byt samotný je vyroben z kvalitních materiálů. Odhalené dřevo, dřevěná okna, laminátová podloha a šikminy bytu zas doplňuje nábytek na míru. A maximálně tak využívá veškerý prostor. No, jakmile to je takhle šikmý, jak tam potřebuješ nábytek na to, no. To dělá hodně. Je tu jedno garážové stání. A pokud potřebujete, můžou být i dvě. Jaký je druhý, je to příplatek. Když se večer zachumláte pod deku před svoje soukromé kino, tenhle byt vás doslova ohromí. Ve dne i v noci. Jo, takže to máš tady, jako máš výhled. Centru jste na tu arénu. Navíc, v centru jste metrem za 15 minut přímo z bytu, na nákupu za 3 minuty a za chvilku jste i v parku. Je tady prostě všechno blízko. Tak se těším na prohlídce. Ale to vypadá docela hezky, jako reálně. Já jako nemám potřebu pro takhle velkou terasu, ale je to hezký, no. Kdyby si... To byla harfa, co? To je to video do píči. Počkej, to je na jedničce. Kde je to video, kurva? Jako tohle sto? No jasný, to je harfa, tohle je O2 Arena. Navíc, v centru jste metrem za 15 minut přímo z bytu, na nákupu za 3 minuty, a za chvilku jste i v parku. Je tady prostě všechno blízko. Tak se těším na prohlídce. A jako, kdybych měl využití pro jakouhle terasu, když tady prostě jako budeš z bajs dělat vole grilovačky a nějaký sezeníčko, tak to je hezký, no. I to, že vlastně jako ti tam nikdo nebude čumět, protože jestli je tady něco jako vejš z téhle strany, tak je to tadyhle, což ten byt, to jako neuvidí na takovou dálku pořádně. To otázka, jestli z druhé strany tam ti nikdo nečumí, že jo? Za kolik, že je? Za 12? Za 12 není, ty jo. Za 17 milionů s tím, že z těch 192 metrů musíš odečíst skoro 60, který dělá ta terasa, že jo? Jestli chceš jako jenom podlahovou plochu toho bytu jako takovýho. Osobní vlastnictví, rekonstruovaný 2016, to je dobrý. Teda jako stavěný přímo 2016, to je dobrý. A druhý parkovací stání za 650 táců, to je jako... To asi nepřekvapí. Ty vole, tady v téhle z těch Garden Towers, ty je z té Garden Tower rezidenci, je na prodej asi tak jako, podle mě tak jako 8 bytů, teď momentálně. Rozdílný ceny, rozdílný věže, rozdílný patro. Nicméně jako ty vole, 15 milionů za 100 metrů. Takhle jako na Žižkově, když můžeš mít vinohrady, tak už takový levnější. Na druhou stranu, jako tady máš výhodu, že to je rezidence, takže ti tam nikdo nemůže líst a máš tam moje recepci a je to samozřejmě jako novostavba.
Realitní kancelář 100 klíčů. Domy, byty, já. Tady chceš bejt. Hezky na Mostecký. Ať si to užiješ. To je jaká klidná lokace, tam ti nikdo nebude srát. No nic. Ty vole, jsou 4 ráno, kurva, musím jít spát. Čas jít chrápat. Pod střechou jsou lepší novostavby, páč mají vychytanější izolace tepla zimy a nemají zkosený podkrovný. Podkroví, ale starý zástavby jsou lepší níž. Ty zkosený, ty zkosený píčovinky, ty si definitivně vždycky jako jsou voser a ubírají tě jako hodně z té podlahové plochy, i když jako jsou udělaný třeba dobře. Ale... záleží na ceně, no. Definitivně to je lepší, jako to. Definitivně. Bych teda jako tam je peko na píču to. Zkosený nemám rád, no. To je jako... může to být jako, někde to je útulný, ale většinou jako když to je hodně, je to po celém bytě, tak je to prostě akorát už spíš takový otravný. Na ložnici to je ještě třeba jako dobrý, na chrápání to dokáže udělat takový pěkný cozy feeling, ale reálně jako spíš už když máš ten podkroví, jak je lepší, když to má úplně klasický stěny a stropy. Mám jako radši, no. Trošku zkosený do půlky zdi je OK, ale až dolů je to strašný hovno. Až dolů je to píčovina, ale i do půlky stěny ti to jako seřízne tu podlahovou plochu hodně, no. A to říkám jako člověk, který ani není nějak vysoký, že jo, jako to. Ale v ložnici se mi to třeba jako líbí. V ložnici, když pod tím máš dobře postel, tak to je hezký. To tady mám v jednom pokoji, ale v ostatních bych to jako reálně fakt jako nepotřeboval, nebo radši ani neměl. Kor hlavně tady ve streamovacím studiu, tomu zkosený tady takhle. A pak jako nemůžu mít třeba jako teďko stůl, co jezdí nahoru a dolů, protože už jako světlo by regulérně ti už tady mlátilo strop, ačkoliv tady máš jako prostoru samozřejmě 3 prdele, jakože no. Dostat nějaký královský barák tě neláká, já nemám auto a já nepotřebuji být za Prahou, že jo. Nebo jako někde tady za Libercem nebo to. Ty rohy jsou super na zvuk, když máš gramec, ten tam hodím přesně, na to využijeme, když už. Na to, aby si bydlel v Prahu, chápeš to? On říkal milion V-Bucks. Chat, v roce 1951 jsem nehrál Fortnite. Já přísám bohu jedno XDčko a já vypínám to DLC, odinstalovávám tu hru, ragequitu, stream, mažu záznamy, dávám týdenní day off. Chat, ty k***! Může prosím, můžu už normálně jenom dohrát tohle DLC, to je všechno, co chci. Chci jenom dohrát tohle DLC, to je úplně celý.